Já vás vítám u mého dalšího videa. Tentokrát je to opět video z Heliosu a z postavy Dynamit. Jsem tady z Harang, nebo spíš vedle Harang. A dnešní video bude asi takové kratší, bude to spíš taková informačka, ale na začátek bychom si mohli otevřít pár truhel a pár fotbalových míčů, za které děkuji, speciálně za ty míče děkuji Avině a ty truhly jsem si nadroboval. Tak se asi do toho pustíme, máme 7 truhel a 3 míče, náhrdelník, pás, náramek, světelný nůž, víla, $100 000 a slza bohyně. Teď míče, fazolezen, super, 50 000 a 5 velkých elixirů, no nicméně v podstatě slušný drop, si myslím teda. Hra na prstem pás zapomení, takže určitě prodám. Hra na prstem pás zapomení, světelný nůž taky prodám, není problém. Tak tohle musím dát Avině, to totiž nebyly moje míče, jak bych jsem doufám říkal zra. Kdo to je? Graus. No, ta informačka se bude týkat vlastně ohlasů na moje první video. Ne první, ale na znovu obnovení kanálu, které si myslím hodně povedlo. Máme 28 odběratelů, teda spíš mám, ale to už jsem asi prozradil další věc. Nicméně to je jedno. Takže první video má 94 zhlédnutí, 7 lajků, žádný dislike, komentáře 3. Jo, já jsem tam psal jeden. Tam bylo vlastně nějaké otázky, na nějakém serveru hraju a tak dále. No co bych řekl dál, tak no, když já přemýšlím, že by to bylo vše a že bych udělal informačku, to by bylo asi hodně dobrý, abych si to pořádně připravil. Asi ano. Tak co teď bychom mohli dělat? Někdo online? Šedy. Jo, jinak doplnění boty, 1 KZB, pohoda, no stres, je to jedno. Pokud nebyly full item, což nebyly, tak je to v pohodičce. Trošku udělám. Jinak ten věž pořád prodávám, všechno vlastně. No to je jedno. Ten náhrdelník stejně teď není můj, já mám svůj. Zase půjčený někde jinde, tady ten náhrdelník je od Aviny, neprotočený. Co bychom mohli dělat? Že bychom vzali na orky? Asi tam zase není boss. To bychom mohli, že? Tak jo? Tak vyrážíme na orky. Přemýšlím, že bych začal hrát nějaký privátní server, ale no uvidíme. Teď přemýšlím, který mám nainstalované. Syndicate. Ten Syndicate to by asi šlo, no. Někdo chce pomoct? Mám lak. Dobrý. Už to v pohodě. Podíváme se na ty orky, jestli tam něco není. Ještě jednou děkuji Avině za tohle, což ji vrátím. A ještě těch 5 elixirů, jestli to bude chtít, jo, no problém. Ten borec s těma kladbama se mi pořád neozval. Doufám, že jsem to video vydal. Se podívám. Já nevím, v kterém videu. Myslím, že v tom druhém. Koupím, prodám, tam jak byli ti vrchní orci, jak jsem je tam zabíjel. Moment, jen si to zkouknu.
nakonec jsem jim pořád neozval s těma kladbami. Takže už jsem je přečet, ale jako kdyby to chtěl zaplatit, no problém, stačí napsat, že jo. Nějak díval jsem se, nějaká taková novinka z Eliosu, tak Underworld skončil, Mentalista zrušil cech. A vlastně místo toho založená Yakuza. O tom jsem se před chvilkou před natáčením bavil s Danielem. A to je vlastně jedno. No tak prostě Underworld skončil na Heliosu. Mám lehčí lagy, a tak to je v pohodě. A přemýšlím o tom syndiky, ty pořád. Ale asi jo, nějaké to videíko, i když... No. Vypadá to, že bossové tady asi nebudou. Nicméně, ještě se podíváme, že jo? Aulak. Já to stopnu, než mi přijdou lagy a když tak nejdu nějakého bosse, jestli tady bude. Tak já jsem zpátky, už jsem žádného nenašel. Nicméně chtěl bych říct jednu věc, a to chtěl bych něco vyřídit z Trochovi, tuším, že chlapče, jako když tady někdo stojí a prostě není u kompu, jo, tak jestli ho fakt musí zabíjet, jestli si myslíš, že jsi tím nějaký borec nebo co, že zabiješ někoho, kdo tady není, no, tak jako fakt borec nejsi, jo. To bylo asi tím vše, já si tím nebudám dál zabývat a prostě tady Olympa sejmul a trvalo mu to pěkně dlouho, teda musím uznat, jako. To bylo asi pro dnešek vše, nebo pro toto video. Já se pokusím udělat tu informačku, která bude asi trošku zásadnější. Já vám děkuji za to, že jste si udělali čas na mé video. Děkuji vám za lajky, za odběry. Mějte se hezky, ahoj.